Ahoj, lidé dobří. A zase tu máme otevírání. Ale tentokrát nejsem překvapená. Tentokrát jsem si to objednala. Čekala jsem na to. Tak se s váma chci podělit, co jsem si objednala a co mi přišlo. Teď ještě, abych se do toho taky dostala. Ty nůžky, chodinky už by spíš zpívaly, než by stříhaly. Vezmeme na to nožík. Ten taky je tupej. Trhej! Trhej! Tak, to jsme zmákli. Teď se podíváme tady, ale ještě ne, ještě to dotrháme. Osvobodíme škatuly. Tak, škatule pojď ven. Nestyď se. A zase. Řízy, řízy. No, já to ví, že jo. Mám tam mafiny v troubě, já vím. Otočit mafiny, jdu na to. A my jdeme pokračovat. Ostřím se má dělat od sebe a ne k sobě. No jo, no, ono se toho má a nemá. Ono se toho má a nemá. Teď jsem do vás čutla, že vás to nebolelo. Tak. A tak. No jo, je to to ono. Je to to ono. Víte, co jsem si objednala? Když jsem se dala do toho natírání, tak jsem zjistila, že mám málo. Tak už nemám málo. Balakryl jsem si objednala, ten modrý. A už ho mám teďko dost. No. A je to univerzální, je to na venek, je to na dřevo, je to na železo, je to na všechno. A je lipářská poškozená, zkontrolujte zásilku. Ne, páska. Není poškozená. Dokonce i počet. Je zase polštářky, koukejte, ty se mi tak líbí, ty polštářky. Dokonce i počet plechovek je, co jsem si přála. Barva je to přesně ta ona. Kde je to číslo? Kde je to číslo? Kde je to číslo? Tady, tady. 0440. To je ono. A poslední, čtvrtá po cen. Tak, to je ona. Polštářky do bedny. Bedna stranou. A tady vám předvedu, co jsem si to nechala poslat. Zase jsem do vás praštila. Vy dneska ode mě tak trpíte. Tak ode mě trpíte dneska. Tak. 4¾ kilovky balakrylu modrýho. A můžu natírat, až se budou hory zelenat. Tak lidé dobří, já jsem spokojená. Ahoj.